V odpoledních hodinách se program musel kvůli nepřízni počasí přesunout do prostor kulturního domu. Tam se návštěvníci mohli seznámit s ukázkami činnosti spolků. Pro zpříjemnění posledního prázdninového večera byla potom připravena zábava se skupinou Sory. Dnešní den spolku byl takovým vyvrcholením babického kulturního léta a vlastně ten den jsme připravili v návaznosti na událost, která byla před 3 lety, v roce 2015, při prezentaci obce Babice v rámci soutěže Vesnice roku. Babické spolky si v daný den připravili velmi pěknou, ovšem většině občanů kvůli času konání víceméně skrytou prezentaci činnosti. Obec tedy spolky oslovila znovu, zdali by svou činnost nemohli přiblížit i ostatním. Jsou to spolky jak ze společenskovy, tak ve společenské oblasti, je to klub důchodců, sdružení rodičů a přátel školy, folklorní soubor Kalina, Hodová chasa, dětský folklorní soubor Kalinka, potom jsou spolky takové přírodovědné a spolky sportovní, které tady moc neuvidíte, protože ty jsou spíš právě na hřišti, odkud jsme museli akci přesunout kvůli počasí. K vidění byla také spousta fotografií přibližující působení zájmových činností. Myslivci navařili guláš, klub důchodců napekl koláče a rybáři grilovali své úlovky. Od zahrádkářů bylo k dispozici zase ovoce a od včelařů med či medovina. Ve 4 hodiny se potom konala ukázka zásahu hasičů na hořícím autě. V Babicích kromě dobrovolných hasičů máme také zásahovou jednotku JPO 3, takže ukazují svůj zásah, zapálí nám auto a předvedou přímo dětem i ostatním občanům, jak ten takový zásah takový to vypadá. Mezi dětmi zájem o některé spolky upadá, což byl i jeden z důvodů, proč se obec rozhodla akci uspořádat a pokusit se přiblížit jejich činnost právě těm nejmenším. Babice se snaží spolky finančně podporovat a váží si veškerého úsilí, které vložili do přípravy prezentace.